Nejsem fašista, nacista, rasista taky ne. Kdo tvrdí opak, lže. Čí to? Zůstanou vše provozete. Nesmí spustit z očí silnici. Tam už jste všichni tři. Zlost a rozkousanej rek namatal krabičku cigaret. Poprvé a nám ty už se vzal, dneska naposledy rozdál. Pořádně to chlapi změní, když okouci opevnění, když se zval na lejka smutně žer. To víš, že jo? Vypuštěn jak kotel nejíš, odchází tak trapně z hranic pryč. Pro slzy už skoro nevidí, Habešanům má nezávidí. Nejde to kousnout, jen tak když je stát, a bez nátaku obrany nechá se pasovat. Dneska naposledy rovně stál.